Dobrý podvečer, vážení rodiče, milí hosté, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na prodloužené kurzu tance a společenského chování. Mladé dámy a mladí pánové, kteří navštěvují letošní taneční, už jsou připraveni, aby za tónu polonézy zahájili dnešní večer. Historických. Na úvod jste viděli polonézu, což je tanec historický, slavnostní, není to tanec párový,
A my jsme se jí snažili na konci občerstvit takovou tou promenádou, přetočením. Možná nám to trošku nevyšlo. Vždyť jsme v tanečních. Není to vystoupení, je to jenom ukázka toho, co jsme se naučili. A když jsme se učili mluvit, ať už vlastním mateřským jazykem nebo cizím jazykem, také jsme to neuměli hned. Někdo uměl mluvit dřív, někdo později, o jiných zkušenostech dětských nemluvě. Nedá se to srovnávat. Někdo doopravdy umí tančit, v podstatě má talent a jde mu to. Někdo musí trošku dřít, musí tančit a pak zjistí, že to umí. Tanec se doopravdy dá naučit, protože, jak řekl jeden slavný tanečník Fred Astaire, vždyť tanec to je úplně obyčejná chůze. Jenom musíme znát ty kroky. Ale konec povídání. My jsme se naučili spoustu tanců a mezi ně patří i valčík. Tanec noblesní, slavnostní, který pochází z města na Dunaji, i když známe vídeňský valčík, ale známe i pařížský valčík, ten se tančí trošku jinak. Tak a já vás teď poprosím, pojďte na taneční parket po tanečním směru a my vám pustíme valčík. Jdeme po tanečním směru, tak jak jsme zvyklí z tanečních, abychom zaplnili celý obvod sálu a mohli tančit valčík, který se tančí v třičtvrtečním rytmu. Pánové začínají čelem po tanečním směru, dámy zády, dámy levou nohou, pánové pravou, ale to my už určitě víme. Tak prosím, taneční držení. Taneční držení je poměrně těsné. Dáma by měla být odkloněna mírně doleva. Tanečním směru, abychom se trošku vydýchali a nezůstávali stát. A pokud se vám to líbilo, tak můžete zatleskat. Děkujem. Zastavíme se. A abyste si trošičku odechli, tak já povím něco o dalším tanci, který nepatří k zcela běžným tancům na tanečním parketu, ale dá se využít na různých společenských večírcích, dá se využít, když ho hudba zahraje, někdo na něj může tancovat třeba úplně něco jiného, ale my víme, že když to je takový ten pomalý třičtvrteční rytmus, že je to mazurka. A je škoda, že odchází z tanečních parketů, i když jsou kapely, které je občas zahrají na plesích. Budeme tančit mazurku, která vznikla možná v Polsku, ve Velkopolsku, kde žijí Mazurové. Jinak je to dnes už historický tanec.
to nebude znova mazurka, nebojte se, jdeme po tanečním směru. A doplňte si mezery, abyste měli dost místa na další tanec. Zastavíme se, doplníme mezery a chviličku se budeme oddychovat. Já vám povím, že dalším tancem bude foxtrot. Foxtrot je tanec, který se s oblibou tančí na dnešní populární hudbu, která povětšinou je koncipovaná na čtyři doby, čtyřpěťovém rytmu, ale foxtrot tančíme na tři doby, tancuje se přes hudební frázi a vždycky se potom někde s tou hudbou sejde. Song I wrote, you might want to sing it note for note, don't worry, be happy. In every life we have some trouble, when you worry you make it double, don't worry, be happy, don't worry, be happy. Výborně, točím, točím přísun. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. Děkujeme za ukázku foxtrotu. Myslím si, že se vám povedlo. Místava to vypadalo, jako by to bylo přetančení. Tak prosím to taneční směru a udělejte si větší. Udělejte si větší prostor, to znamená větší kruh. Když to nejde říct, tak se musí použít jiný výraz. Tak, zastavíme se. A tančí teď budeme první latinsko-americký tanec, který jsme se naučili. A to je jive. Doposud jsme tancovali valčík, foxtrot, to jsou standardní tance, a pak jsme tančili historické tance, mazurku a polonézu. Latinskoamerické tance mají úplně jinou formu nášlapů. Jsou možná naší chůzi evropské, která je přes patu na špičku trošku dál, nicméně jsou velice oblíbené, mají takový zvláštní rytmus, nášlapy jsou na špičku, zapojujeme boky, prostě ta kultura, která pochází z Latinské Ameriky, potažmo vlastně africká kultura, je pohybově úplně jiná, nicméně u nás jive zdomácněl už po druhé světové válce a je velice oblíbeným tancem. Takže prosím, jive. Pojďte prosím na celý taneční prostor, i pod lustrem, tam je nejméně světla, takže pojďte. Máš v hlavě cosi, zní to jak tram, ta dáda, nevíš, jak se nosit, ale nepředpokládám, že je to tím, že se na tebe málo kouká, já přece vím, odkud ten vítr fouká. Ty máš tvoje brouky,
zakrývávalo. Musím se smát, co se to s tebou stalo. Já přece vím, jo, to se občas stává. Bude to tím, že jsi právě zamilovaná. A máš hlavně brouky, znájový louky, z lásky ti vtloukly, do hlavy hřebíky jehly a čpendíky. Krásně to snouply, teď máš hlavně brouky, z lásky ti vtloukly, do hlavy hřebíky a řekli no chulý pál. Hned se chceš obývat a cít se o kroky, aby ti svítily oči jak žárovky. Nebe to doslova, říkej si lampička, je to jen písnička, lásky pro nás. Tady v zákulisí se šeptá, že vám to krásně jde a je to pravda. Pojďte po tanečním směru, zase si uděláme taneční kruh, protože budeme tancovat další ze standardních tanců, který jsme se naučili, a bude to vals. Tak se prosím zastavte na chviličku. Vals je noblesní tanec, někdy se nazývá pomalým valčíkem, ale to je trošku mylný dojem. Vals je doopravdy zcela jiný a i pochází úplně odjinud. Pochází z Nového světa, kde se začal tančit, možná tak trošku v době, kdy se Nový svět, Amerika, zhlédla v historické Evropě. Ale ten valčík si trošičku přizpůsobili. Valc byl standardizován potom v Anglii a dnes se tančí na tanečních soutěžích a je velice oblíbeným tancem i našich mladých tanečníků. Můžeme jít po tanečním směru, abychom si upravili rozestupy, ano? A zastavíme se. Tak.
Tak my máme pro rodiče, pro vaše garde, pro váš doprovod takový malý matematický úkol, nebo spíš paměťový. Jestli pak víte, jak dlouho, kolik hodin vaše ratolesti tančí, kolikátou hodinu dnes tančí? 11. Teď začíná jejich 11. hodina, protože mají za sebou 5 dvouhodinových lekcí a my máme velkou radost, že tančí tak krásně, doopravdy. Ještě minulou lekci to tak nevypadalo a teď v pondělí se z nich prostě stali takovýto tanečníci. Takže ať se vám i další hodiny a další dny a celý život tančí také tak pěkně. No a čeká nás teď takovej trošku test taneční dovedností, bude to česká polka. My v tanečních učíme skočnou polku, tak se nedivte, až budete tancovat zase se svými syny nebo dcerami, že vás budou nutit trošku do něčeho jiného. A metodickou řadu máme 4 postupové promenády vpřed a 1 otáčka. 4 dopředu. Raz, dva, dva, tři, dva, čtyři, dva, otočím, otočím. Raz, dva, dva, tři, dva, otočím, otočím. Tři, dva, čtyři, dva, otočím, otočím. Když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení, a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezmi báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječných dní bez úprav. Celý den jen tak sedí a popíjejí šablony v chybat. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. Tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život plnej báječnej dní bez útra. Báječnou ženskou vezme báječnej chlap. A zase jedna velká pochvala za tuto polku, která trvala stejně jako všechny ostatní tance 2 minuty. Tak pojďte si po tanečním směru, ať se trošku vydýcháte, ať nezůstanete hned stát. I když se zdá, že valčík trval 2 minuty, tak se zdálo, že ta polka trvá aspoň 5 minut, ale doopravdy jsou to jenom 2 minuty, všechny tance. Tak zastavíme se a zbývají nám poslední 2 minuty na poslední tanec a to bude tanec blues. Blues vznikl zase na americkém kontinentu, ale kořeny má zase někde v Africe, protože se začal tančit v menšině afrických otroků, kteří byli dovlečeni do Ameriky a tam vlastně vzpomínali na svou zemi, byli smutní. A ten blues vlastně vyjadřuje smutek i radost z života. Dost často to byly náboženské spirituály nebo náboženské texty, ale potom později ten blues nasál prvky ragtimeu, swingu a dalších tanců, dalších žánrů hudebních a dnes se tančí blues na moderní hudbu, která hraje zase 4 doby a my už víme, že blues se tančí na 6 dob. Trees of green, red roses too. I see them blue.
think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, pro vás, protože to bylo doopravdy pěkné, co jste nám tady ukázali. Předvedli jste celkem 8 tanců a my k ním ještě pak přidáme další tance. Já bych vám chtěla moc poděkovat a říct vám ještě tak ve stručnosti, že v průběhu večera uvidíte dvě přetančení, zahrajeme si takovou taneční hru, vy už víte, pytláckou, budeme tančit také diskotanec a budeme také soutěžit, ale ne v tanci, bude to spíše taková taneční hříčka. Takže já vám moc děkuji a ještě než vás pustíme, abyste se občerstvili, vás poprosím, abyste vyzvali k tanci garde, to znamená rodiče, kteří vás doprovodili, nebo své přátelé, pokud tady nemáte rodiče. Takže vyhlašujeme garde volenku. Bude se tančit valčík, polka a valčík. A pak už bude oddech.